Šimon! Starý, poctivý Šimon! Jsi ten Tausík, co napsal tak pěkné věci o Americe? Co to děláte za komedii? Pusťte mě! Ten samý, co psal, že tady je lehké živobytí, že Amerika je nový ráj? Americe je blaze, bohužel ale poněkud draze. Kdybyste na burze hrál, nebo byl naftový král, pak ovšem byste se smál. Šubiduby Amerika, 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 šubiduby Amerika. Až objevím naftu nebo petrolej, ou nebo petrolej, ou nebo petrolej, pak mě moje lásko zpátky nevolej, ou zpátky nevolej, nevolej. Až budu mít v bance peněz jak želez, ou peněz jak želez, ou peněz jak želez, zajedu si lodí do Los Angeles, ou do Los Angeles, Angeles. Šubiduby Amerika, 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 šubiduby Amerika. Ty pohyby u toho zpívání, pane Bouchal, vám poradil kdo?